Takže, guys, nakonec jsem byl v kine na Sonika. A kámo, to byl bomba film. Jo, a tady máte nějaké scénky z filmu. Push that button. Všechno se turista! Promiňte, koledník se, kudy dobrá pavic? Slyšte, když řekl Sonic, máchaj opáté. Podržte mi to, prosím. Nestihneš tam proletět! Stihnu. Nestihneš tam proletět! Stihnu tam proletět! Nestihnu tam proletět! Kámo, mám tady poslední klip. Kámo, tohle byl úplný konec. Koukněte se na tohle. Slušný trik. Co? Kdo seš? Amy. Sonic fanoušci, můžeme čekat na Sonic 4. Lol.